Zdravíčko, tady jsem tady z kanálu Precept tady a vítám tě u další videa. Dneska si po dlouhé době zahrajeme Dead by Daylight. Je to už docela dlouho, co jsem tu hru naposledy natáčel, myslím, že naposledy to bylo před 2 lety, možná to bude i víc. A od té doby proběhla ve hře spousta změn. Pokud nevíte, o čem je Dead by Daylight, tak v rychlosti je to multiplayerová hra pro 5 hráčů. 4 hráči se chopí role přeživších, ti mají za úkol opravit generátory a potom utéct exitem. 5. hráč hraje za vraha a má za úkol všechny pochytat. Více informací o této hře se dočteš dole v popisku a teď už jdeme hrát. Jinak nebudu se přihlašovat na svůj starý účet, dáme si questa a uvidíme, jak se hra bude chovat k novýmu hráči. Prostě dáme kompletní retest, úplný retest a uvidíme, jestli se hra změní jak lepšímu, jakože hodnocení na Google Play tomu zatím neodpovídají. OK, takže dáme confirm. A jdeme hrát. Předpokládám, že vám to hodí tutoriál za vraha a za přeživšího, aby jsme se sebou seznámili, nicméně tuto hru už známe, já jsem plný profík štěl té hře. A jo. Jo. Trvá docela dlouho, než si do té hry přihlásíte, protože tady máte několik oken, kterýma se musíte nejdříve proklikat. Je to poměrně otravný. OK, informace pro uživatele, určitě to budu číst, dáme accept. Říkám, že dáme accept. Tyvole, kdo by tohoto četl. Accept. Dobrý, já jdeme hrát. Tak jo, máme tady tutoriál a budeme tady mít 3 postavy. Play tutoriál. There are things of the abyss better left unexplored and undiscovered. Arcane knowledge and forgotten truths that have pushed the most resilient of minds into a fathomless pit of madness. Of the entity, I know little. What I have concluded is this living dimension seems to slither through the cosmos like a primordial titan serpent, consuming people and worlds for reasons I dare not try to understand, let alone explain. Searching for a way to escape this endless horror has been my sole preoccupation. To this end, I study memories embedded in the black fog. Memories from survivors and killers who have escaped, or who will escape, this timeless dimension. Some embrace the trials while they desperately search for a way out. Others don't even realize they're imprisoned and are made to relive an endless cycle of horror. And still others lose their ability to feel or act, and are flushed into the great emptiness that is the void. Tak jo, tak jsme tady ve hře, doufám, že jdeme na maximální grafiku. Dáme si grafiku, máme nejvyšší, máme tady ještě dynamické rozlišení, ale to dávat nebudu, to je vždycky akorát na škodu. Tak jo, hra jde poměrně plynule, máme tady možnost se dívat za sebe. A joystick, chápeme ovládání. Jo, můžu swipenout, abych sprintoval. Dívat se za sebe, chápu. Crouch to move slowly and prevent scratch marks. Jo, nejdříve se musíme překrčit. Skákání přes překážky. Neměla tady být animace, že to zmizí? No to je jedno. Tak se zvedneme. Hop, vydalo to zvuk, protože sprintujeme. A dáme opravu. Jinak, tahle ta hra se vám nesmí sekat. Tahle hra se vám za žádnou cenu nesmí sekat. Pokud se vám tahle hra seká, tak to raději vypněte, protože vy budete kazit zážitek všem ostatním hráčům. Tedy, že je důležitý mít postřeh. Protože se tady vždycky objeví tahle ta hovadina a musíte dokud tomu správný čas. Puk! Dobrý, trefili jsme to. A generátor je nalozený. A zdá se mi to bylo to grafické prahůře než dřív. Je to strašně světlý. OK. Jump. A co teď? A tlučí vám srdce, to znamená, že vrah je blízko. A máme tady možnost schovat se do skřínky. Tak jo, rychle dovnitř. Hajt! A už tady máme trepo, vlastně přeživšího. Schazování palet, tím zpomalíme nepřítele. Ne, tam neutíkej, vrát se zpátky! Tyba, teď jí má! Ok, zatím zraněná. Co dělá sakra? Měl jsem další paletu, tak jí přeskoč! Počkej, jakože tohle sleduju proč? Tohle sleduju proč? Mělo to být takhle? Tak jo, chytělý.
Teďka si hodí na hák. Shit, mám to strašně na hlas. Pokračovat. Vyjdeme tady ze skřínky. A jdeme pro ní. Užívám srdce, ale to nevadí. To je tutoriál. To je hovado! To je hovado! On nám tam připravil pastu na medvědy. Ty vole, už je tady. Sakra, už nás má. Co teďka? Musíme se vykrutit. Co? Dobře, tak jsme na háku oba, to je konec hry. Ne, není, můžeme se ještě vykrutit. Pouze 4% šance. Tak to zkusíme ještě jednou, protože nemáme na výběr. Ne, on to nebyl ještě jeden hráč. Tak, super. To je celkem vždy skvěle zpátky. Archev pro tuhleto, protože ta nechlapěk je zbavilec. Taky sundáme. A můžeme se healnout. To není úplně dobrý nápad, healovat se přímo pod hakem. Teďka healnu já jí. Dobrý. A co ten srap? Ten nám zůstane zalezlej. Máme tady generátor. Tak ho doděláme. Tak a máme otevřeno. Otevři exit a uteč. Tak jo. Tak otevírám. Prach nikde. Máme otevřeno. Tata utekla. My tady stále čekáme. Další utekl. A máme tady poklop. Tak jo, tak rychle za ním. Otečeme poklopem. To je větší stolovka. Dobrý, už to bylo, že se to seklo. Tak jo, tutoriál za příštího máme hotovej. Teďka můžeme dát killera. Tak jo, tak dáme killera a ukážeme si, co máme dělat v jeho pozici. Corrupted and twisted. Killers are the perfect tools for the entity to reap its dark psychic sustenance. They know something's wrong. Something's not like it used to be. And yet, they don't care. They don't care because it's better, much better than it used to be. Better because they are free. Free to make merry hell so long as they serve the entity. Beautiful. Tak jo, takže hrajeme za trepera. Role vraha, jako zabiják, musíš se jim o čekem přeživší. Tento tutoriál ti naučí základy, který budeš potřebovat. To appease the entity, tomu nerozumím. Víme, co máme dělat, prostě musíme pozabíjet ty přeživší pro entity. Jdeme tady ke generátoru. Tady se na něm pracuje. A bouchlo ti to, to je ale smula. Můžeme jít ke generátoru a zničit to. Tím, že ho to nepopneme, tak se zpomalí jeho oprava a dokud se k tomu nevrátí přeživší, tak se generátoru bude ubývat ten progres. Tak jo, můžeme tady přelézt barikádu. Hop, barikády přelezáme mimochodem pomalej než přeživší. Jdeme k němu. A paleta, to je smula, to jsem vůbec neviděl. Takhle zničíme paletu. Jdeme dál. Mimochodem máme tady tyhle ty stopy, tím můžeme stopovat toho přeživšího. Stopujeme stopy, no. Kotňu. A teďka ho dostaneme. Bum! Je zraněný. A to nebylo moc chytrý, to jsem slyšel. Halo, je tam někdo schovaný? Slyším kašlání. Bum! A máme ji. Rovno jsme ji trochu přiškrtili. Tak jo, taky se bereme. A ani se vám nepokouší vykroutit. To by bylo moc složitý pro hráče, že jo? Tak jo, pověsit. Neřvi to, lejku, Mírek, potichu. OK, máme tady poklop. Ten můžeme uzavřít. Jdeme k němu, zavřít. Skřipovám to do nohu. Jo, jakmile uzavřeme poklop, tak přeživší mají omezený čas na to, aby otevřeli ty brány. A tam něco vidím! Tam něco leží! To je idiot! To je ale smůla, že jo? Oh, a my jsme se teleportovali na jedné místo. Tak jo. Tak jdu k němu. A je dole.
Tak si ho sebereme. A dáme ho na druhý hák. A výhra. Jednoduchý, ne? A je po něm. Super, tak jo, máme naučeno. Tak teďka můžeme jít na ostro proti ostatním hráčům. Tak jo, rituály ty zatím dělat nebudeme. A jsme tady v menu a... Ta mlha se hodně nepříjemně seká. Přitom hra jako taková jde na 60 fotosnímků. To je škoda, takovej hezký vizuální efekt, který má ještě přidávat na atmosféře a on ho takhle zkazí, tím, že má nízký framerate. Tak jo, takže si nejdříve asi zahrajeme za přeživšího, přece jenom... Přeživší mi tady ještě sranda. Tak se vezmeme nějaký perky. Jinak tady jsem se na tu hru vykašlal, protože byla na mě až moc složitá. Teďka tu hru chápu víc. A vy, když hrajete za přeživšího nebo vraha, tak si můžete k té dané postavě vybrat i perky a příslušenství. Když to podržíme, tak tady máme zkušení informace o tom perku. Pokud máme ten perk, tak... potenciální oru... Ok, já těm perkům zase vůbec nerozumím. Jo, tomhle perku už rozumím. Pokud pracujeme tady kolektivně, tak radši opravuji rychleji. Co se týče loadoutu, tak ty vybrat nemůžeme. Tak dáme start a uvidíme, proti komu nás to hodí. Na této hře je nejvíce zakeřný, že pokud hrajete za přeživšího, tak nevíte, proti komu jdete. Nemáte absolutní tušení, proti komu jdete a zjistíte to až ve chvíli, kdy proti vám ten vrah vyběhne. A už adulti jsou trošku víc vybavení. Se cítím strašně trapně vedle nich, se budu myslet, že jsem nějaký nováček. Ale to nejsem, já znám tuto hru. Co se týče těch vrahů, tak kromě klasických herních vrahů, jako je třeba Trapper nebo Spirit, jsou tady ještě filmoví vrazy jako Freddy Krueger, Jason a nebo... Myers se jmenuje. Myers. Ještě jsem zapomenul zmínit, hrajeme na zařízení Realme GT 5G a pro spuštění, nebo spíše pro hraní hry, vývojáři doporučují mít v telefonu aspoň 150 000 bodů na Antutu. Pokud máte méně, může být hra hodně špatně optimalizovaná. Tak jo, tady to graficky vypadá už o trochu lépe. To nasvícení už je mnohem přirozenější. Tak a máme tady generátor, tak dáme opravu. A musíme se tady hlídat okolí, aby po nás nic nevyběhlo. Pamatuju si, nebo pamatuju, na počítači hraju Dead by Daylight a je tam takový zákeřný perk pro vraha, že si můžete... Že prostě pokud někdo vyplaší vranu, tak se to tomu vrahovi ukáže. A je to strašně šická věc, pokud se před náma někdo schovává. Tady to opravdu probíhá trochu rychleji. Celkově si myslím, že to bude mnohem víc arkádový. A tam vzadu se ukázal totem. A teďka nevím, buď to je to totem, který musíme zničit, anebo je to totem na léčení. Ale svítí moře, takže to asi bude na léčení. Výborně. Great skill check, máme 300 bodů. Stále opravujeme a nikdo nám zatím neruší přepravování. Dobrý, další great skill check. A tentokrát nám dokonce svítí světla, to si pamatuju, že minule nebylo. A další generátor opravený. Dobrý. Jinak, jeden takovej hodně znepokojující fakt, pokud má vrah stealth vraha, jako je třeba ten vrah z výkřiku nebo Myerse, tak u vás není vidět tlukot srdce. Jo, a ty vrahy tak nesnáším, ty stealth vrazy jsou nejhorší, protože vy se na ně nemůžete připravit. Tady se asi neskovám, ty vole. Oh-oh. Kde je ten vrah? Tam není generátor. Oh, tamhle máme vraha. A je to... Není to snad ten, který si myslím. Není to ten s tím zvonem. Oh shit. Je to ten s tím zvonem. Tak to ne. Neznám ho jménem, ale ten vrah v podstatě sebou nosí zvon, který ho mlátí. A na základě toho se může zviditelnit nebo zneviditelnit. Ten generátor je hodně ašnutý, tak ti s tím pomůžu. Problém je taky ten, že jakmile se ten vrah zviditelní, tak je potom rychlý jak gazela, prostě mu neutečete. A když je neviditelný, tak je důležitý poslouchat zvuky okolo sebe, protože pokud uslyšíte vrčení, tak berte nohy na ramena. Ok, další oprava. Great skill check, zatím je to docela jde. Další opravený, dobrý. A tady máme rovnou další generátor, ale to není úplně bezpečný, protože já předpokládám, že ten vrah půjde sem. To je no, hlavně poslouchat, musíme poslouchat. Ty má na tom generátoru můžu dělat sám? Fuck. A-au. Kde je paleta, kde je nějaká paleta, nějaká skovka? Ty vole, a ne po mně. Někam musím zalézt, sem se schovám. Nebude vědět! Pšš.
Zneviditelnil se. No ale pozor na vrany, protože pokud dlouho budeme skovaní v tom generátoru, pokud dlouho budeme skovaní v tom, tý skřínce, tak se na ní za chvilku začnou objevovat vrany a brzy nás prozradí. Ho, tady je generátor, super. Ještě počkej, tady vedle načutej. Ne, ten už jede. Ty generátory jsou sešeno hodně velkou dálku, je to matoucí. Tak ho udělám metalotem. Oh! A někdo nahodil poslední generátor, dobrý. Vždycky je tady nějaká rezerva ohledně těch generátorů. Nemusíte je opravit všechny, stačí jich 5. Ano, pije jich, myslím, 7. A já jsem úplně neviděl, kde jsou ty exity! To je dobrý, mimochodem to kukuřičné pole vypadá opravdu nádherně. Já to udělám mnohem bohatší. Fuck. Ne. A, neviděl mě. Neběžel po mně. Celkově, když se na to tak dívám, tak tady chybí strašně moc vizuálních efektů. Toto má být osvětlený červeně. To kukuřičné pole má být mnohem bohatší. Jako grafika by si zasloužil nějaký upgrade. Přece jenom tam je na nejvyšší grafiku. Počkej, ale... Co děláš? Proč blikáš na mě? Neblikej na mě! Ty vole, onde jsem. OK. Nedá se nic dělat, musíme pryč. Dobrý, to máme dalšího. Poslední si musí poradit. Co tam vyváděli? My máme toho sice nejvíc, ale porazili jsme ve skore vraha. To je hlavní. Máme tady nový perk, ten znám a ten v podstatě... jo, že vidím vlastně svoji stopu a pokud nesprintuju, tak moje chůze je rychlejší o 10%. Dobrý, to se může hodit, pokud se chceme schovat. Tohle přeskočím. No to je kašlo, já to nebudu číst, je toho strašně moc. Pokud byste si o těch přeživších vrazích a perkách chtěl něco zjistit, tak dole v popisku budete mít připnutý odkaz na jejich oficiální stránku, tam si to všechno můžete přečíst, jak co funguje. Tak jo, loadout máme tady a máme možnost si vybrat další perky. Ten perk, pokud se nemýlím, by měl být hodně dobrý. Jo, takže tohle by měl být perk na generátory, že prostě budeme mít o nich lepší přehled. A tohle další, vybereme si asi tu stopu. Říkám, že vybereme tu stopu, proč to nechce reagovat? Vem to, on to nereaguje. Joha. On to nereaguje, protože máme otevřený ty informace, na to pozor. Až teď si to můžeme vybrat. Dobrý. Loadouty nemáme, ale měl by tady být ten market s těmi blood předměty. Jo, blood market. Jo, takže si asi koupíme tu lékárničku. Dále si vezmeme... No, dobře, z tohohle už asi nic nebudeme potřebovat. Hele, kašlu, na to se tím bude stačit ta lékárnička. Plňu. Jo, tady máme na výběr postavy. Teda postavy, máme tady na výběr skiny. Tady máme na výběr postavy. Tak tady sami vidíte, máme tady 8, 16, 20, 22 postav. Ok, to je fajn. A co se týče těch vrahů, tak tady sami můžete vidět ty vrahy. Máme tady klasické vrahy ze hry. Nebo tady máme právě vřízkot. Máme tady dokonce tohle vraha ze Silent Hill. Když jdeme doprava. Máme tady Freddyho Krugera. Nikde tady Freddyho Krugera nevidím, ale máme tady třeba Myerse. Parada, to je hodně zákeřný vrah. Až jdeme doprava. Jo, je tady Freddy Krueger s naším morem v Elm Street. Za mě nejlepší hororový film všech dob. Pro mě tady třeba to prase ze sov. Můžete tady najít i Leatherface a další vrahy. Tak jo, za vraha stále nejdeme, chci hrát ještě za přeživšího. Co se týče těch loadoutů, tak vybereme si tady tu lékárničku. A jdeme start. Tak jo. A tentokrát tady máme uzavřenou budovu. Jo, a sami můžete vidět, že vidíme ty generátory, vidíme svou vlastní stopu. A dobrý, tak jdeme asi nic k tomu generátoru. Jinak, pokud proti vám jde stealth vrah, jako je třeba ten Myers, tak to ty uzavřený budovy jsou nejhorší, protože vy fakt nevíte, kde může být skovaný. OK. Klik. Když si běž najít svůj vlastní generátor. Neuchodem, co říčte těch perků, tak je vrazí může být takový zákazní perky, že je třeba neuvidíte. Pomocí toto srdce. Je to hodně obsáhlá hra. Tak jo. Kam dál? Jdeme podle budovy. A zase stuko srdce. Wow, co to? A je to Tripper! Aha! Kora, už někoho dostal. Jo, co se týče pohledu postav, tak co se týče předivšího, tak máte pohled třetí osoby, co se týče vraha, tak máte pohled první osoby. Takže pokud vás vrah třeba bude honit, tak je možný se třeba schovat sem takhle za roh a ten vrah vás prostě oběhne. Tak jo, máme předivšího na háku, tak první musíme jít. Co se týče získávání bodu, tak osvobození přeživšího záku je mnohem bohatší na ty blood pointy než oprava generátoru. Celá ta hra je o tom prostě vydržet naživu.
Dobrý? Jdeme pro něj. A jak toto je tady mapa? Oni už ho vysvobodili? Co, takže jsem byl úplně zbytečně? Ten generátor dělat nebudeme. Tohle je strašně nebezpečný. Ale fakt, že jako první by se měl udělat ty nejhorší generátory, protože pokud nejdříve uděláte ty dobře přístupný, tak potom jako budete mít problém opravit ten zbytek. OK, tady máme další generátor, tak ho opravíme. Vrá zatím v patách nemáme. Dobrý. Jinak se zjistí optimalizace, tak je... Tady to trochu škube! Jo, vidíte, to samotná hra jede na krásných 6 a fotosnímku, ale jakmile tam naskočí tohleto, tak to začne škubat jak debil! To nebude mým telefonem, to je prostě optimalizace hry. No tak tohle je špatný. Dobrý, neviděl nás. Plašíme jednu vránu za druhou, doufám, že ten vrah nemá perk na ty vrány. Proč je to tak nahlas? Proč je to tak nahlas, když ten vrah někoho sejme, když ten řeží je na druhé straně budovy? A teďka bude zase řev jak debil, protože ho pověsí na hák, že jo? Další generátor hotovej, dobrý. Proč je to tak nahlas? Proč je to sakra tak nahlas? No dobrý, oni ho zachrání. Proč je to tak nahlas, když je na druhé straně budovy? To má být tlumený prostě na tu dálku. To je strašný. Já mám takový povzdechnutí a prostě slyším se z toho budovu. Počkej, ale teďka je naše příležitost. On teďka půjde pověsit toho druhého přežitého, takže tohle můžeme zachránit. Ty vole, kdo zase? Tak tohle zachráníme. Oh fuck! To je svině! A ten vrak se mimochodem seká jak debil. Proč se tak seká? Dobrý, tak dáme recover. A možná nás někdo půjde zachránit. A já tady jsem. Dobrý, tak běž, nejdřív pro tamhle to. To je strašný zvukový efekty. No, pojď sem. Tyhle, ten vrak je blízko, on se jde pro mě. Tak, recover máme na maximum, teďka jen potřebujeme najít pomoc. Ty jsi idiot! Rychle ven. Tyhle, ta pas už by neměla být aktivní, když se do toho chytneme. To by měl obnovit ten trapper. Tyhle, tam se válí další postava. Dobrý, tak já opravíme s tím tohleto. Nebo, ne, nic, že se vylečíme. Tady je důležitý mý životy. Neschovaní takhle v keříku, vrah nás určitě neuvidí. Ty vole, on má s tím problémy. Kurva, to je tak nahlas! Jo, vyleči mě, prosím. Děkuji. Ty srabe, kam jdeš? No, už se vrátil, seš hodnej. O, žit, kam běžíš? Ty tě sejme! Zase to na úplně druhé straně budovy. Ou! Oh. Paníka, jsme na chvilku. To byl čí perk. Ty perky nemusí fungovat jenom na vaši postavu, ale můžou fungovat i na postavy okolo vás. Jo, my ho máme v patách! Ne. Ale máme tady jedničak paletu, tak jedničak schodíme. Tvoje další se chytil do pasti. Ničí mi to pod nohy. Dělej. Tady je nějakou po druhý, takže pro ní musíme jít. Ty vole, to je strašný. Jdeme pro ně, už mu moc času nezbývá. Ale dobrý, to stíháme. My jak se zdiže vrha, tak vrah se nesmí držet moc blízko u těch háků. Pokud by u toho háku kempil, tak nebude dostávat žádný body. Byl tady někde nějaký načnutý generátor. Ale tady někoho máme? Jo. Počkej, abych tě healnul. Dobrý. Tak jo, healnul. Ty on je mrtvej. Co? Oh shit! Kurva, ono dostal. Dobře, takže jsme právě přišel jenom přežíšil. Jeden přežíšil už je trvalé mrtvej. Nech mě na pokoji! Kurva! Takže já jim nadávám na pasti a přijdu se do ní sám chytnu. Ty vole, další mrtvej. Tak tohle máme prohraný. Tohle máme prohraný. On tady bude kempit ten smrad, ne? Nemám položit past. A jde pryč? Jde pryč, dobrý. A tam zrovna máme toho přežijšího. A on jde přímo po něm. Ale to už nejde. Musíme se zkusit osvobodit. To je nevyšlo. To je taky nevyšlo. Kurva, už jdu po mně.
Ok, teďka musíme držet. Musíme držet co nejdéle. Jako teďka ten poslední hráč může najít aspoň poklop. Pokud to teďka dříve a nenajde brach. To je konec. Kurva. Ach jo. Tak to vlastně nepovedlo. Celkově ty uzavřený budovy jsou strašná zákeřnost. Dobře, takže jsme dokončili zápas a jsme druzí nejhorší z našeho týmu. A vrah nás porazil na plné čáře. Tohle dělat co? Tohle číst nebudu. Jo, to znám. To v podstatě by mělo fungovat, takže počkej, jestli je to správně. Jo. Pokaždý, když doděláme generátor, tak na 5 sekund uvidíme pozici vraha. Půjdeme zde na ty parky a dáme si ještě jednu hru za to přeživší. Jinak tady máme i další přeživší. Tak si teďka dáme Billa. Schválně, uhanete, z jaký hry je Bill? V jaký další hře se musel opravit generátor, aby ten, kdo se obětuje, zachránil zbylé tři přeživší? Napište dolů do komentářů, jestli víte, jakou hru jde. Tak ho zatím level 1, ale to vůbec nevadí. Perky by měly patřit i na něj. Aha, takže každá postava má svoje vlastní perky. Co má tady ten Bill? Dobře, takže když tady nějakého přeživšího zachráníme záku, tak má zvýšený status na 8 sekund. To nevím přesně jaký. Tohle dělá, že když jsme poslední přeživší na mapě, tak vidíme rádius poklopu až na 24 metrů. A tomuhle vůbec nerozumím. Tak bereme asi ten první perk. Nějaké loadouty máme? Nemáme. Tak se podíváme na ten Blood Market a koupíme si starou nářadí. Dobrý. No to rychle rychleji opravovali generátor. Takže si to vybereme. A dáme start. Dobrý, máme tady generátor, tak na něm začneme dělat. Když počkám, můžeme použít ten toolbox. Tak opravujeme. Máme tady dalšího Billa. Ahoj, Bille číslo 2. Jestli ten pravej. Oh shit, a vrah je blízko. Ne. Oh, co to bylo? Co je to za vraha? Oh shit, oh me. Nebo jak se jmenuje? Kurva, už nás dostal. Ne, tohle vrané. Kurva, se zdoškujeme, jak debil. Ne, rychle do burvy, jako poletu! Ty vole, on je hned za nami. Ne! Kurva, takže jsme první dole. Zatracený oni. Doufám, že se tak jmenuje. OK, tam jo, pokusíme se vykroutit. No, když se takhle pokusíme vykroutit, tak to tomu vrahovi děláme těžší. Polovina to už ale nestíháme, jsme na háku. Tak jo. Tak teď musíme počkat a snad nás půjdu zachránit přeživší. A drží se poblíž nás. On tady bude šmejdět okolo. A už pro nás někdo běží. To je svině, on tam kempil. Díky. Kurva, nemůžu dlouho sprintovat. Ne. Oh, a nesvimul nás, když jsme byli zranění. To je dobrý. Počkej, já vůbec někam běžím. Ne, drž se tma. A už je daj nabitej. Ne. Pojď tam. Ty vole. Ten žuje jak medvěd. Dobrá, přesto. Minulost. Strašně to žve. Do prdele. Skláme se mu tady. Mám pocit, že mě slyšel! Víte, jak jsem předtím říkal, že ten mějí vůbec! Teďka je to až moh potky a světlo! Au! Moje uši! To není mými sluchátky, oni fakt žlou jak absolutní paviáni. Koda, půjde mi někdo pomoc? Já už se asi dlouho neudržím, já jsem starý dědula. Já to už nezvládnu, tolik co vy mladí. To oni do sklepa. Ne, on je tam mluví vrah. To je skvělé, já mám pocit, že mě už nikdo nepomůže. Koda, přežil jsem zombie apokalypse a teď tady zdechnu na háku v nějaký dimenzi. Další je na háku. Pro mě je to konec. Tohle už nevydržím. No, nedá se nic dělat, bojovali jsme do poslední chvíle. Drž hobo!
Dobrý, ale prozatím jsme nejlepší z týmu. Připojení ztraceno? Tomu nerozumím, pořád jsme tady.